Sme také, aké sme. Sme také, aké sme. Popletené. Ovocný vínko, ale pokud jste byli zvyklí vypít 2 litry kovy denně, tak najednou toto tělo může být docela velký šok. Takže si začínejte v podstatě ubírat, jako kdyby těch sladkých tekutin a řenici. Úsmev je náš make-up, drzost slabší brát. Ani jedna neuteká, nepoznáme strach. Pokúšame osud s kľúčom na dlani. Všade o nás počuť, proti nám ste bezbranní.